Tak tenhle ten díl věnovaný fotografování konceptu jsme natočili s Tomášem Meringem u mě v ateliéru, protože samozřejmě, kdybychom se vypravili na koncept, tak za A neuslyšíme vlastního slova, no a za B bychom měli problémy s autorskými právy té muziky, takže tady žádná muzika není. Takže se můžeme pustit do technologie snímání koncertů. Než se vypravíme na koncert, tak musíme zvážit techniku, s jakou tam půjdeme. Pokud jde o optiku, tak přirozeně, že my tam budeme fotografovat vlastně i velmi často takové jakési davové scény a tam hodně pomáhá, když si vezmeme širokouhlý objektiv. A kdo by se věnoval těmto věcem nějakým jaksi soustavnějším způsobem, tak bych velmi doporučoval takzvané pevné ohnisko. Jo, to znamená, to je objektiv, který nemá zoom. Já tady mám 3 kanonské objektivy, vysoce světelné. Jednak je to 35 mm objektiv, jednak je to 24 mm objektiv, to je tento, a 28 mm. Tak samozřejmě, čím kratší je ohnisko, tak tím máme širší úhel záběru, přičemž ten 35 mm objektiv už je poměrně dlouhé ohnisko, pokud máme takzvaný APS-C fotoaparát, nikoli full frame, jako je tento. To znamená, tento má čip velký 24x36 mm a tam se dá říct, že ta 35 je taková jakási docela i ideální pro někoho. Jo, čili když je objektiv 24 mm, tak na APS-C, to znamená na takové ty běžné, levnější zrcadlovky, je po mém soudu vhodnější, protože jeho úhel záběru na APS-C je víceméně stejný, jako je tady na tom fullframeovém přístroji 5D Mark III. No a ta 28, to je velice oblíbené ohnisko reportérů i tedy lidí, kteří fotí koncerty, ale opět si myslím, že je to vhodnější pro kinofilmový přístroj anebo fullframeový. Čili radil bych čím kratší, tím lepší a ta 24 je velmi dobrý objektiv, který je vhodný pro APS-C. Když se řekne světelná podmínka, že je složitá, tak obvykle, že je tam převážně tma. No tak tam je tma, světelné efekty a hodně pomáhá vysoké ISO, to znamená vysoká citlivost. Ne snad, že by tam bylo na koncertech zase tak málo světla, ale přeci jenom potřebujeme krátkodobou osvětu. Takže záleží na tom, jaký je to fotoaparát. Tento aparát snese 2000 nebo 3600 ISO bez problému, ale i velmi levné moderní zrcadlovky snesou 1600 ISO bez jakýchkoliv vážných problémů. Co se týče vyvážení bílé, tak doporučuji nechat tam automat. Protože na koncertech bývají barevná světla, tam stejně nic nedohoníme. Jo, vlastně nechme tomu volný průběh, nechme automatické vyvážení bílé. Co se týče expozice, tak každopádně nejdřív je potřeba si zjistit, jaká je tam taková nějaká průměrná světelná hladina, což není jednoduché, protože někde je prudké světlo od reflektoru. Já jsem tady trošku nasimuloval takovou situaci, jako na těch koncertech bývá, tady s těmi reflektory, ale o kousek dále už je tma. Čili je potřeba s nějakým rozumem si najít nějakou kombinaci clony a času, která vede k nějakému optimálnímu výsledku. Obvykle se nevyvarujeme ani přepálených jasů, ani slitých stínů. Ale rozhodně doporučuji, aby pro začátek jsme si změřili tu světelnou situaci bodovým měřením. Fotoaparáty umožňují, připomenu,
buď budové měření expozice, nebo s preferencí středu, anebo celoplošné. Takže pro tyto případy, kdy se fotí s umělým světlem, tak je dobře tím bodovým si změřit tu situaci a to naměřené si přenést do fotoaparátu pomocí manuální expozice. To znamená manuální, to je ten režim M, kdy nastavujeme jak clonu, tak čas ručně. To je z toho důvodu, že se nám ta automatika pak nebude plést pod ruce. Protože může se stát, že pokud tam budu mít automatiku, že budu mířit tamhle někam do kouta, pak trošku pohnu fotoaparátem, reflektor mi bude svítit do objektivu a skočí mi ta expozice někam úplně jinam. Tudíž je naprosto nutné fotografovat v manuálním režimu. Tím se vyvarujeme těch nežádoucích vlivů, zejména těch silných světelných zdrojů, které prostě na tom koncertě vždycky jsou. Takže to je vlastně taková ta triáda, to znamená vysoké ISO, expozice měřená bodově a realizovaná manuálně. Čili když se budeme této triády držet, tak budeme velmi blízko uspokojivému výsledku. No a teď se můžeme pustit rovnou do toho koncertního sálu, kde je tedy nabito. Ony tyhle ty širokouhlé objektivy, jak je ta 35 na clonu 2, anebo 24 či 28 na clonu 2.8, právě mají tu výhodu, že nám zahrnou velkou část toho prostoru a tudíž zahrnou i atmosféru. Takže s tím nastaveným vysokým ISem, nastavenou automatikou, white balance neboli nastavení bílé a manuální expozicí je důležité jít do toho prostoru a využít toho širokouhlého objektivu hlavně tím způsobem, a to už je kompoziční záležitost, že vždycky v popředí by měla být nějaká dominantní situace, ať už je to hlava něčí, nebo nějaká akce, nebo prostě něco velikého. Ideální je, když to zabírá třetinu prostoru. A musíme také dbát na to, aby světelné zdroje byly v nějakém významném, kompozičně významném bodě. Nejlépe, když si pamatujeme na to pravidlo třetin, že jsou dvě vodorovné třetiny a dvě svislé třetiny a tam, kde jsou průsečíky těch třetin, tam jsou ty silné obrazové body. Takže když na jednom takovém bodě je něčí obličej a na druhém je světelný zdroj, tak už v podstatě je ta situace dobře vyřešená a ta fotka je dobře komponovaná. Řekli jsme si pár tipů, jak si počínat na koncertě, tak možná by stalo za to si říct, jak si tam nepočínat. A jedno je naprosto jednoznačné, nepoužívat blesk. Pokud samozřejmě to není nějakým způsobem dohodnuté s těmi umělci, ale bez jejich vědomí používat nějaký silný externí blesk, ale i na kompaktu nějaký vestavěný blesk je skutečně jednak je to obvykle zakázané a jednak je to naprosto kontraproduktivní, protože ty obrázky nemohou vypadat dobře, protože všecko, co jsme si tady říkali, vede k tomu, že ty obrázky budou vypadat přinejmenším uspokojivě, když se těmi zásadami budete řídit a taky, když budete mít trochu štěstí, což vám přeji.